vánoční atmosféra zde rozhodně nechybí. Kromě spousty stánků s občerstvením a horkými nápoji, zde můžeme najít stánky s dekoracemi, s hunětým zimním oblečením a mnoho dalšího. Do posadí nám hraje živá hudba a v jesličkách spí Ježíšek. No my jsme teď přišli, takže obdivovali jsme zatím betlém, nic víc. No vzadu mají vlastně dvě nádoby varný, kde si sám můžete natočit svařák. Kromě vánočních stánků je zde i spousta atrakcí pro děti a dospělé. Mezi nejoblíbenější patří dřevěný vánoční kolotoč, stánek s kovářem, kde si každý zkusí, jak pracovat s kovadlinou, anebo kluziště uprostřed náměstí. Je to skvělá možnost naučit se nové triky na bruslích a zabruslit si uprostřed vánočních trhů. Já jsem hrozně šťastná za tuto možnost, že prostě člověk může jít a jen tak si zabruslit to jak z Josefa Lady. Věřím, že všichni přítomní nasáli vánoční náladu a už se nemůžou dočkat, až stráví svátky se svými nejbližšími. Po vánočním schonu začíná nový rok, který bude jistě plný zdraví, lásky a splněných snů. Pro zprávičky České televize Linda Vítová, Centrum uměleckých aktivit Hradec Králové.